Zdravím vás, přátelé. Díky této nahrávce budete mít možnost prožít svoje utajované pocity, o kterých si myslíme v tomto světě, že je musíme skrývat. Připravme se na cestu ven. Jdeme nahoru po silnici, takhle večer, na jednom pěkném ostrově, až dojdeme tam. A to se tak tam sedí na útesu za jednou kamennou zíďkou, která vede podle té silnice. Nic tam nejede. Je už večer. Tma. Naprosté ticho, které postupuje dovnitř těla. Obrovský útes je kámen, skála, stojící ve tmě. A ty se díváš dolů. Moře je tmavé, tmavě modré, no ale ve tmě nemá takovou barvu. Skoro. A ty cítíš ten povrch, na kterém sedíš. Je svým způsobem trochu nerovný. Ani docela nevidíš horizont. Jen tak trochu. A pak se opřeš o tu kamennou zíďku, o ty poskládané kameny na sobě, krásně rovně. Pohodlně se tam opřeš a díváš se za moře, na obzor. Za ten obzor. A vidíš světlo. To bliká docela pomalu. Jednou se rozsvítí za několik sekund. Je tak daleko, tak nedostižitelné, že jediné, co můžeš udělat, je jen sedět a sledovat to všechno kolem a myslet svoje myšlenky. Je úplně jedno, jaký jsou. Ty se cítíš chráněný na tomhle místě. Nikdo tě nemůže vidět. Máš svůj klid. Máš svoji privátní sféru. Konečně. Nikdo na tebe nekouká. Nikdo tě nikde nesoudí. Nic si o tobě nemyslí. Když tam tak samotnej sedíš s majákem a mořem. A nikdo se tě nepřijde zeptat, co tam děláš. Žádný okolní vlivy tě tam nemohou dostihnout. Ty jsi zmizel z tohohle světa a sedíš na jednom místě, kde se všechno zastavilo. Jenom se houpe moře. Všechno ostatní
A každý by jen rušil. Kdyby někdo přišel, no ale ty posloucháš a posloucháš tohle klidné, měkké ticho, které tě objímá a chrání. Posloucháš vzdálený zvuk moře, jeho vlny, které se houpavě tříští o skály dole. Tak si tam sedíš v tom klidu a nasloucháš a cítíš tuhle naději, jak se rozsvěcí v dálce v taktu. Je to takový niterný pocit. To, jak tam sedíš sám. Nerušený. Můžeš si dovolit mít různě tmavé i světlé myšlenky. Bez toho, aby se cítil špatně sám před sebou. A nebo bez toho, abys se tím sám ohrožoval. Můžeš si dovolit užít tenhle klid. Máš na to právo. Můžeš všechno jenom pozorovat a nemusíš se o nic stále snažit. Nic nemusíš. Můžeš sedět. No, můžeš se taky postavit. Ale je to příjemnější, když se sedí a cítíš na zádech ty výstupky těch kamenů z té zdi. Kolem je trochu suché trávy, takové jiné. Takovou tady nemáme. Roste jenom tady. Je to trošku jiný podnebí, no. Takový svým způsobem suchý, ale vlhký vzduch díky moři. A napravo je strom. Ten roste někde v otvoru mezi skalami. Má několik větví. No a jedna větev ční k tobě a vypadá to, jako kdyby ti chtěl podat ruku. Kameny, na kterých sedíš, ta skála, jsou ve světle růžové, nebo na oranžovělé, béžové, ale ve tmě to není vidět. Ale ty to víš, že mají pěknou barvu. A na druhé straně je také kus útesu. Roste na něm plno stromů. Je to takový strmý kopec ve tmě. Jít tam by bylo docela daleko a odtamtud bys možná mohl vidět také tenhle maják. Ale ty si už našel perfektní místo. A nechceš chodit ještě dál, takže sedíš tam sám, v klidu. Vidíš, je plno hvězd. Jsou modré. V modrém tmavém sametovém tichu. Prožíváš to ticho. Tu bezpečnost. Přemýšlíš nad svým životem. Kde se to podělalo? A proč vůbec? No ale nerozčiluješ se nad tím. Nemá to smysl v tomhle tichu.
prožíváš to ticho. Dole se blíží loď. Dále se přibližuje. Výjíždí pomalu do zátoky, kterou máš napravo. Ale ona nechce do zátoky a zůstane tam hned na rohu. Vypadá to, jako by se zastavila kvůli tomu, že tam sedíš. Stojí tam a dívá se směrem k tobě. Houpe se na hladině. Sdílí s tebou to ticho. Svítí. Celá její paluba svítí. Všude ověšená světelnými řetězci. Malinkými žárovičkami. Příjemné zlatobílé světlo prozrazuje její tvar. A ona tam je na jednom místě a nevadí. Prostě tam jenom je. Sdílí s tebou tvoje myšlenky. Ta loď je tvým jediným společníkem. Tichým společníkem. Jen tak tam je. A stejně klidně sedí na hladině jako ty na tom útesu. Je stejně tichá jako ty. A i ona může vidět ten maják. Houpe se na modru. Jenom tak tam je. A vypadá to, jako by nikdo na lodi nebyl. Tak tam spolu pozorujete rytmus světla v dálce. Maják je jak naděje, která pořád svítí. A zase zhasíná. Ta loď zůstává půl hodiny a hodinu. Celou dobu je tam s tebou. Sdílí s tebou všechna utrpení. Bez toho, aniž by to prožila. Tvoji duševní bolest. Smutek. Tu beznaděj. Tvoje nesplněná přání. Sdílí jen ten jedinečný a velký tmavý moment. A ty cítíš, jako by ti poskytla útěchu a oporu, kterou ti ještě nikdo doposud nedokázal dát. Nemusíš se stydět ani nějak ospravedlňovat za tvoje bolesti a nebo myšlenky, za špatné pocity. Jsi v bezpečí. Tam je můžeš mít. Můžeš být sám sebou, tak jak jsi, bez žádné role, kterou musíš hrát ve svém životě nebo každý den.
Nejsi v roli. Seš jen na útesu. A vedeš duševní rozhovor mezi lodí a sebou a majákem a mořem. Můžeš být sám s sebou a naprosto přirozeně prožívat všechny emoce. Nikdo tě nehodnotí.